Vítejte v Kobylisích, v bytě 2 plus 1, který je po kompletní rekonstrukci připraven stát se vaším novým domovem. Pojďte se mrknout na to, co dělá tento byt tak výjimečný. Začneme v kuchyni, která je snem každého kuchaře. S vestavěnou myčkou, elektrickou troubou a přímým vstupem na jeden z balkónů je to místo, kde se budou vařit nejen jídla, ale i vzpomínky. A co víc, z této kuchyně můžete obdivovat ranní i večerní výhled. Obývací pokoj je prostorný a přívětivý, s dostatkem světla a prostoru pro vaše pohodlné bydlení. Díky odděleným pokojům si užijete potřebné soukromí, ať už odpočíváte nebo pracujete. Myslelo se i na praktičnost. S vestavěnými skříněmi a dvěma komorami je zde spousta úložného prostoru pro vše, co potřebujete uklidit. Když budete chtít vyrazit ven, oceníte, že byt je jen krůček od stanice metra a za domem najdete vyhrazené parkování pro rezidenty. Tento byt vám nabízí nejen pohodlí a styl, ale i bezkonkurenční lokalitu. Tak co říkáte? Bude tento byt dokonalým místem pro váš nový začátek? Zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Jsem Leo Kopecký, váš realitní makléř.